Mít tohle. Což to může asi zůstat stejný, dobrý. Pohoda, čere, v pohodě, runy jsou v klidu. To jsou vtipy jak od Jardy Kováře. Čere, hele jo, přestaňte. Zmiňovat Jardu Kováře, když už netočil nový vtip víc jak rok. Pepe Hands, čere. Jarda je na šlágru. Víš, komu je 50 let, bydlí u mámy a chce hrát s Vojtou Loko? Kdo by to tak mohl být, čere? Nevím, poraďte mi, potřebuji se musím se podat. Musím se podat, čere. MFK jokes, joy emote. Slovensko je taková metropole, víc pole, míň metra. Chlapci, vy jste dneska mega humorní normálně. Fakt vtipný, bo. Aha, mě to pak spletlo. Ty si děláš prdel, ne? No a dobrý. Pavle zařve jako 3 roky zpátky v té kompilaci prostě. Jaký kompilaci? Jak to vždycky říct, jak to bylo, ty vole, já si pamatuju ty tvoje videa, jak to bylo. Jsi dal takhle webku na full screena. Čau Rito! Čau Pavle! Jo, tam to. Jsem hrál s Premim zrovna. Já ty... s Premim, ty vole. No, ten je aspoň mrtvej, no. No, ne, Premi odešel. Jo. No, tak jako. A tak vždycky se pochlubí tou zakázkou, co tam udělali. Jo. Jo, jo, jakou reklamu natočili. Já čekám, kdy konečně dokončí ten Let's Play na Dark Souls 2. Jo, to si pamatuju, jsem myslím zrovna u nich, když to hrál. No, já vím, že tam byl nějaký spor mezi mnou a ním, protože jsem prostě, víš co, Dark Souls Master. Řekni Herdinovi, ať zařve, já to nezvládám. Čere, hele jo, Pavel tady nebude řvát podle toho, ty vole, co vy mu pískáte. Lepší hovno natáce než Premiho rotace? Ty vole, to je copypasta. To si beru. Tak, moje copypasta now. Pavle, kde seš? Čili on, Pavel zmizel, čumte, tady jsem jenom já na Discordu. Čili. Pavel zmizel? On dostal ban? Pavle, ty to ale teda jinak flákáš. Herdinův čete, kde je Pavel? Pavel zmizel z Discordu, no já koukám, kde je, ty vole? Já nevím. Ty jsi čurák, tak co děláš? Já jsem myslel, že mi ten overlay ničí FPS, jak jsem si navykl na toho vypínat, volku. Overlay mi ničí FPS, čede baby rage. Tak já klap. Nevím, já mám prostě 60 FPS. Overlay mi ničí FPS. Kao, ty jsi hrozdej. Pavle, hele jo, já jsem uražený hlavně, protože jsem viděl, že jsi vydal to loko s Backstrixem na YouTube. No. A lidi tam vyupvotovali top comment. Mnohem lepší než s Vojtěchem. Prostě no. Hrůza, ty vole, ty YouTube normies. Možná, nebo možná se jim nelíbilo, že vždycky jsem hrál s tebou, tak to bylo, jak kdybych hrál sám se sebou. Co? No mně by se líbilo, kdyby jsi zhrál sám se sebou. OK. Dobře. Radši Vojta na botu, nežli Herdin na topu. Ježíš, to je fakt vtipný, ty vole. Ten byl. Lepší muslim v zemi, než na midu Premi. Kámo, co to je? Čede, dejte za každý slovo, Anele, lepší muslim v zemi, než na midu Premi, kámo, tak to je top kek. Jo, tak ten se povedl. To jsou jako trošičku, to jsou 2013 memes. Proč mám resetnutý nastavení to co je za sračku, kurva.
do prdele. O moment, tak to neuvidíte moji mapu, chlapci. Kam si mám dát webku, čiže mám jít dát úplně dolevo, doleva na chat, nebo mezi mapu a mezi bary? Proč mám jako první Doran Shield, to se teďko kupuje, to nemá meta. Novej ukazatel je v lolku. Novej kurzor. Ježišmarja. Pavle, viděl jsi ho, ten kurzor? Jo, ani jsem, ani jsem se nepozastavil nad tím, že ten kurzor. Novej kurzor po kolika, po 7 letech? Ty koko. Jo to jo, tam byla vždycky taková ta rukavice zlatá. No právě, kam jí dali, čere Pepe Hands, čere můžu dostat Pepe Hands za rukavici, Feels Badman Club. Tak, ukáž. No, jakž takž. Který streamer streamuje už 40 let, ale furt nehitnul 1000 subů? Čere, hele jo. Buďte rádi, že s náma Pavel dneska hraje. Dělám na tom. Věřte mi, že na tom dělám. Já na tom dělám. Já na tom makám. A ono pořád ne a ne a ne. Rukavice se dá zpátky nastavit. O, tak to je pok. Jo, to je pravda, no. No, já to seru. Mně se líbí ten novej kurzor. Gimme, gimme. Tak dobrý, bych to měl jít nastavený. By the way, jestli to nafižíš hnedka takhle ze začátku, tak neudělám nic. Ježíš, ticho, vole, ty se zase bojíš. Ty zapomínáš, že máš svou profesionála, já jsem jak Jackie Chan Drunken Master. Jo takhle. Čím víc alkoholu mám, tím kvalitnější hraju. Čum, tahle hra bude win. Čere, jestli tadyhle ta hra bude win, tak normálně jsem to předpověděl, ok? Citujte mě potom. Ono je to stejně jedno, protože naposledy jsme spolu hráli, tak jsme dali úplně dvě výhry po sobě a pak ses na mě vysral. Hovno, ty jsi šel spát? Kam vůbec potřebuješ zítra jít, že musíš jít spát brzo? Neptej se, ty se ptáš na schvál, že jo? Jak na schvál, já nevím vůbec, ty vole, to je něco tajného? Ne. Pavle, ty podvádíš a... Míšu? Já to věděl. Jo, on se přiznal. Jezdím za Milenkou, ale neříkej to Míši. Če, neříkej ty to, ona netuší, Forsen Keks. Svině Leonská. Aha, já mám promzený samodespely. Mhm. Chce tohle zaučet, ty vole, abys se na tom hrál běžně. Já nestíhám last hity moc dobře, ale to tě asi nepřekvapuje. No, to asi myslím. Hej, ale to už přeháníš, ty vole. To nebylo na tebe, by the way. Byl na tu Riven. Dobrý, first blood. Kdo má first blood? Já? Nice. Krása, Vejnej. Pavle. Jsem na tebe pyšný. Jo, díky. Co to, Vejna je AFK? Vejna je AFK! Free kill! A double kill, Pavle! Jsi na mě pyšnej? Jo. Jsi na mě pyšnej, taťko? Tati, koukej, já mám killy. Jo, Dienci dej. Pohladil bych tě po ty tvojí lesklý plešatý hlavě. Co jsi to právě řekl? Já nejsem plešatý, kam viděl, kolik mám vlasů už, ty vole. Jsem se neholil tak měsíc. Jo. Už tam máš pěšinku, jo? Čere, ale co to je s těma copypastama, už trošku haha, ne? Lepší mít rýmu než herďu v týmu. Ježíš. Wow, tak ten byl. Normálně nemůžu se přestat smát, čere. Trošku už se uklidníme, ne? Co to kurva, jungler? Olaf level 3, pojďte ho zajebat. Teď čurák, jak to flashnul, lol. Jo, ještě jsem chtěl říct, že by se měl ožírat častěji, ty vole, to je úplně jiný content. To mi říkal Radovan taky, no. Jseš energetický jak youtuber. Energický. Mě zajímalo, jaký, který zrovna, jaký youtuber myslíš, ty vole. Tak nějak obecně. Takže nazdar lidi! Máme tady další, všichni. Máme tady další Happy Wheels, ok, děkuju moc za těch 5000 lajků, co jste nechali u minulého videa, takže teďko, kámo, wow, tohle to jsem nečekal, to mě zajímalo, co se asi stane, když najedu na tadyhle sto.
Ty vole, ty asi sleduješ hodně jeho videa. Žádnej hate, já prostě, já to respektuju. Prostě ví jak zarobit, já to respektuju. No, přesně. To je důležitý, prostě hej. Když je to jeho style, tak kurva, proč ne, že jo? Daří se mu. Prostě nemůžeš hejtit někoho, kdo má 15 mega views, ty vole, za měsíc. Mhm. Ani TV Twix. Ty nemají 15 mega, to jsou čuráci. No a kdyby dělali daily videa, tak by měli. No. Denní no to nevím, jestli by stihnuli ukrást tolik kontentu, aby to bylo na daily. Proč je kurva Melichar v chatu? What the fuck? Ty Melichar se vždycky objeví, buď jenom když ho zmíním v chatu, anebo když roastím nějaký další youtubery. A on prostě přijde do chatu napsat si XD relatable. To by museli denně dělat výlety na Ukrajinu. No, tak nějak. Jo. Však to jsem přesně řekl. Počkat, ta Annie má Predátora, jo? Okay. Maxtrix má průměrně 100 000 views na videu, rozhodně má 15 milionů za měsíc. Kamo, díval ses někdy na jeho Social Blade? Jo. Tak ty asi Míval. Nevíš, že ne? Mývali 18 míčů. Co se týče zhlédnutí a peněz, tak Backstrix má nejvíc celý československý scény, víš? Jo no. A to ještě točí na anglický kanál dvě videa denně. Ještě furt? No, jako ne, tak dřív na anglický dával jenom jedno, teďka tam hází dvě. Na Ardanixe, jo? No. Ne, on to už je Backstrix EN, jakoby. Jo takhle, aha. Utíká mi tolik minionů. Já vím, že jo. Co to bylo, jaký, aha, jiný. Máš furt větší farmu než já, Drunken Master. Víc jak Gogo? Ty ve, Gogo. Gogo jede na kvalitu. Pavle, normálně, já tě nepoznávám, jak hluboko jsi vždy hořití. Cože, co? Já mám tak... A mě, to prdel, jsem řekl jenom, že jede na kvalitu, tak... Backstreet dřív banoval lidi, když mu na anglický YouTube někdo napsal ahoj Baxi. Gogo má hlavně dva editory, jak PewDiePie. Ty vole. Pavle, přemýšlel si, že bys někdy prostě se dostal do bodu, kdybys potřeboval druhýho Krylese? Ty vole, druhý Kryles, ne, prosím. Už je ta myšlenka mě dává deprese. Ty vole, já jsem včera, ne, počkej, já jsem pár dní zpátky, no dva dny zpátky. Dohrával Bioshock a dělal jsem 8-hodinový stream a ve 3 ráno se tady lidi bavili o životě a o drogách a o příjmech a hádej, kdo tam byl. Krylese. No tak to je asi. A hnedka prostě. Čau Vojto, hele prosím tě, kolik myslíš, že musíš vydělávat peněz, aby si na to mohl být hrdej? A úplně prostě, oh. Počkám moment, kurva, Krylese je u tebe v chatu, do píče, já jsem ho neviděl. Tak ten už tě auto hostit nebude. Já vždycky streamuju ty volá lidi v chatu. Krylese hostuje Agraela! To protože u mě je lepší diskuze. Jo takhle. U mě se ve 3 ráno pobavíš o tom, jaký to je mít garzonku v Praze a prostě je tam piko. Kurvo! Pomaž se ty svině. Tam mám 2-1, zajebalo. Taková lepší skóre jak ta Vayna. Přilevela půjdu zmáčneš kontrol, kvěčko, kvěčko. Já vím, čere, já to nepoužívám. Já vím, že se to tak dá dělat, já to prostě nepoužívám. No. To je celý. This game is so easy. 10-2, chlapci. Kámo. Víš ty, že z toho to bude chtít dělat content na YouTube, to bude nepublikovatelný. Bez píka se to v té garzonce ani nedá. To prdela. Krylese, ty ve, víš co, no to je právě ono, že jo? Magrejo zase dělá, že umí ADC. Chlapče, ale pojď mi to říct do příště. To bylo strašný. PR Heim spíše vyřiť Herdinovi, že jsem u něj zrušil sub. Pavlovi to nevadí, Pavel má 700 subs teďko, okej, okay, jeho prostě se nedotknete. Já mám 600.
Kurva, no, dobrý, no. Dík, Pavle, já se tě jednou zastanu a ty automaticky se zase schodíš. Tak začaly odcházet ty primy od Fortniteu, no. To já mám teď dost subů, teďko doma je od začátku prázdnin, jsem plus 150 subs. Tak ty týnové mají brigády, no. A prosím tě. Co? Co myslíš, že na tebe kouká, ty vole? Pumy? Pumy, ty vole, no. Ten chat? Co se děje v chatu? Má nějaký hate, cítím. Mana, brb, take Drake, vp bro. Teď nic, co vidím. Já vidím, co se děje v mým chatu, ty vole, a tady někoho vodem dám frenda asi. Nazdar, ne počkej tohle. Unfriend, čus. Už jsem doma. Já to tady všechno mrdám, jdu k Pítovi. Krajle si, měl by si, full si time. Měl by si full time. Stříhat videa pro Datla. Jo no. Ten aspoň nebude mít tak debilní keci jak Pavel. Jo no. Furt, nevydávej to video v jednu ráno. Nevydávej to video v jednu ráno. Jas. Jako kdyby svině. Byla jiná možnost, jo. Ty svině! Já nemám nic. Ajaj. Moje chyba. Jdu na ten late game. Jsem šel moc dopředu a ona tam nebyla ready. Lepší hovno na střeše, než na hlavě kus pleše. co to kurva? Tyhle to je vtipný vzhledem k tomu, že ta střecha, o který mluvíte, pravděpodobně patří vašim matkám, vy kundy, vole. Budete rádi, když se ve 30 odstihujete. Ne, já nemám ten tvoje sranečku, kurva! Já tam spamuju to Dčko jak debila, nic se neděje a... Já to nechápu, myslím, že na Francise 2 jsem hrával furt. Francise, ty vole, ty... Francisa, moje francouzská uklízečka. To byla Francesca vlastně. Kurva, Vejna má víc creepů, protože jsem čurák. Chtěl by to zase absint s Melicharem. Jo no, už 3/4 roku nebyl stream s Melicharem a s Radovanem. Radši cucnout dika, než vypít galon mlíka. Vole. Já nevím no. Jako vtipný je, že kdyby Pavel regulérně vyle prostě cucnul dika, tak pravděpodobně ten ban bude mít na stejnou dobu jako za ten galon mlíka no. Ty vole, bych měl permu asi. Jich tam cucnul dika. Nikdyž já nevím no, jako... Myslím, že ty vole vyloženě si tam strčit do huby péru by pořád bylo pro Twitch lepší, než prostě říct zase něco rasistickýho. Nějaký zlobivý slovíčko. Kámo, všiml jsi, že už si nemůžeš napsat ani fuck do názvu streamu? Nevšiml. Ale já to mě netrápí, já to nikdy neměl. Já chtěl napsat dneska fuck my life. Nepište do názvu něco, co byste neřekli se svojí babičkou. Ježišmarja, to je čurák. Ježišmarja, to jsou totální homopíči. No mě je zle zní. Kamo, já jsem genius. A ještě to přežiju, myslíš, že jo. Ty vole. Čere. Já se na to můžu vysrat, ty vole. Radši pleš míti, nežli hrdinu v editor bíti. Tak, teď si koupíme Stormraiser. Počkám moment, když řekneš fuck před babičkou, myslíš si, že jako bude vědět, vole? Ta tadyhle s tím západním výrazům nerozumí, ty vole. Ta by rozuměla možná tak blíjať. Blíjať. Jdi na chuj! A to já nevím, jo, ale moje babička tyho by fakt nevěděla, no. Měla tvoje babička maturitu?
Co jsi to právě řekl, ty čuráku? Co, já se ptám? Co to je, kurva, co? Jaký pasivně agresivní dneska, Pavle? Co jsi to právě řekl? Ještě slovo o mojí babičce. A dostaneš normální dělo? Je to jen zajímá, jestli jako... Já ti dám zajímá, ty sráči. Je to dědičný, nebo tak nějak. Já ti dám, což je kurva. Lepší irácký atentátník, nežli u mámy bydlící třicátník? Tak ten je kurva skvělej. S těma Anele emotama. Já nebydlím u mámy. Tak to já je moc. Ten já bydlím na mámě do píči, mám tady aj vlastní kotel, kurva, mám vlastní byt, to, že to postaví na baráku mojí matky. Tak ještě neznamená, že bydlím u ní. To mě poser, ty vole. Tak to je kurevský sevič. Lepší pleš, než mít v baráku línou veš. Paní Mikešová relates. No ty vole, mě asi odjedlo. Kurva, ty vole, já jedu. Pavle, proč mám 9-2, když jsem nachcanej? Já nevím, tě tahaj. Mojí babičce smazali Facebook kvůli rasistickým komentářům pod příspěvky z krizí imigrantů. Cože? Oh, kurva do prdele, já jsem dneska z toho včetu v hajzlu. To je moc. Není tvoje babička Nela Lisková? To... do prdele. Já jsem zase mrtvej, ta... Já vlastně nemůžu zdrhnout ty riveně, to je fakt na kokot. To je účet tvojí neteřiny asi. Jo, na něm, já jsem na něm hrál taky. No asi jenom když jsem hrál s ním a už si pamatuju. Jsem mi to tady všechno přednastavil, jsem kok. Kámo, ale to mě absolutně zrujnovalo, ta copypasta. Radši iráckého imigranta. Ty vole, jak vám to bylo do prdele. Neopakuj to. Já to nechci opakovat, ty. Ale úplně mě to rozjebalo. Radši mít jeden zub, než na hlavě jeden chlup? Tak to jste dobrý čuráci, bych vás chtěl vidět, jak budete kousat, vole, burger v mekáči jedním zubem vykundy. No, hlavně to píšou tak, že ho míjou, ten zub. Ježišmarče, vy jste napsali míti s Y, feels weird man. Na zasmání, moje holka hlídala kamarádům psa a dům v Praze a v průhlehu toho ten pes umřel. Jak jsem říkal, dělám tak na tom. Tak ho měla odnést na veterinu, tak ho dala do kufru a jela metrem, když ho táhla po třeba se to zlepší. Eskalátoru, tak se jí nabídl borec, že jí ho pomůže vzít, jedna polovina pokračování. Do prdele. Ne. Začali se bavit a borec se ptá, co v tom má, a ona, protože moc nevěděla, jak odpověd, řekla, že jsou v tom fotáky a objektivy. Na konci eskalátoru je s tím zdrhnulo, jde asi kvalitní loot Omega Loot Rustenberry. Ty co? Já vůbec nevím, co jsem právě teďko slyšel. Sage je ještě furt v chatu a ptá se, pijeme? Okej, okay, Pavle, jestli piješ, tak Sage si dá taky. Wow. Určitě ti něco pošle. Nebo takhle, já se podělím s Pavlem. Wow, to nemusíš. Radši já mít malého sandáta, tak... než na streamu ze sebe dělat piráta. Hm.
Já už na to docela tlačej. No, koukám, no. Ty vole, já mám 9-2 a celkový skóre je 21-9, teda ku 19. Ne, zastar Riven! Kdo s tebou streamuje? Ty ve Seiji, to je Pavel, ho nepoznáváš. To musíš poznat podle toho řehu. Je to vůbec ne, je to dneska vůbec nejde. To je ten, co ti poslal 5K? Jo. Ahoj, Seiji. Jak pak se máš? Ty vole, to je ono. Dobře. Radši denní zprávy než kostým krávy, ježiš. Můj sub, ty vole, mě disuje. O kurva. Lol. Tak, já to jdu přečíst, jo? Čere, okej. Okay. Poznám ho podle rage zvuku. Jo, já vím, Pavle. Teda, já vím Sage, tak Pavla pozná spousta lidí. Hybary jich za 50 na zasmání. Moje holka hlídala kamarádům psa a dům v Praze a v průběhu toho ten pes umřel, tak ho měla odnést na veterinu, tak ho dala do kufru a jela metrem, když ho táhla po eskalátoru, tak se jí nabídl borec, že jí ho pomůže vzít. Začali se bavit a borec se ptá, co v tom má, ona pro ně moc nevěděla jak odpovědět, tak řekla, že to v tom jsou foťáky a objektivy a na konci eskalátoru jí s tím utekl. Co? Co? Tak o true story, jo? Wow. Hashtag true story. Kamo, takže cápek ne! Prostě. Cápek se nabídnul, že jí pomůže s kufrem, kde měla mrtvýho psa. A on jí s tím zdrhnul, prostě yoink mine now. Dobré, no. Já tady hraju, jak ten vůžralej nakonec. Riven vám jde. Radši pleby klátit, než nutit mámu hráti. Co? Já nenutil, no možná nutil. Radši no. Vojtovi rý píšu, než volat provodu Míšu, kámo. Radši míti z dětí cash, nežli míti svůdnou pleš. Počkat, holap. Lepší koukat na herdu stream, nežli na hlavě plešku mít. Jo, to se rýmuje, no. A tak aspoň je to... na mě. Ježišmarja, ty voleče, dneska je full haha mod. Jakmile streamu s Pavlem, tak full haha mod, ty tady engagenuli. Olaf je na topu, tak jdu. Prostě free, ty vole, odtloukánek, tak se může jet, no. Ne, už zase ta svině! To je debil, on se flashnul. Já to Riven fakt nenávidím. Vrátili jsme se do roku 2015, sorry no Jimmy Sáku, dneska je to tady, vole. Prostě jsme se vrátili do posledního roku, kdy ještě Pavel byl relevantní. Zapiju! Použij to na bojučko! Cílej! Ježišmarja! Kde jsou? Okay. Kámo, jak je možný, že máš 10-3? Drž píču, Pavle. Tobě ty killy musí lítat do držky, jak peční volby. Vole. Ty vole, tak jako... Co ne, ti jebe? Nic. Já nemůžu... Aha. Tak dík, Pavle, no. Tak teď už bylo pozdě, já jsem myslel, jako když byla na range toho Wčka, že máš po ní skočit. V pohodě, já mám 4-8, ani říkat nemůžu. Nedávám tenhle haha mod. Tyvej, už je Jimmy Sák, tady chce tyvej normálně prostě spáchat sebevraždu. Panický test, Herval, jsem safe. Ježíšmarja. Dobrý.
Ještě asi spoč. No nádhera. No krása. Už mi krvácí oči, stop it please. Proč tu slyším dva nezmutovaný teploušský hlasy místo jednoho? Ve sredržbu. Radši Herdinovi streamy snášet, než blesk na fotkách odrážet. Lepší mít na hlavě pleš, než si od mámy půjčovat cash. Tyba, já nevím, proč to tam furt je. Já si cash nepůjčuju. Včera můžete jít spamovat na Herdinu v chat, tam je to spam free, feels good man. Pavlovi to nevadí, ten je rád, že tam má aktivitu. Já jsem rád, že tam jsou copypasty a ne furt, co budeš hrát tohle a podobné otázky na mě jenom. Starý Ben je mrtka. Je, že jo, nenapím. Naportím za ní, pojď, ježišmarja. Kéž bych mohl komunikovat. Lepší nice. Ukradené je ty, kámo, co? Ale ne, já nenávidím Vayneu, se nedá útýct do prdele. Ten stunlock na jim. Feels bad, man. Pavel, ty Pavel jí feedne a pak ti říká, ať nefeedneš bot. Ne, asi prostě. Já tam úplně totálně zahraju bot, Pavel přijde, nafeedí ten bot a... Ty tam afkovala! Prosím, takhle nafeedil Vojto. Wo. 600 goldů za ní bylo, no. Ježišmane, on je to fakt dal. Pijeme, Čičo, to tak, hej, pijeme, děkuju ti za 1025 korun, Sejčky, lere. Zajeb Sejči, cože? Včera Sejč normálně se tady obrátil proti mě a dal to prostě Pavlovi. Normálně, dal to na charitu. Sejč dropnul Pavlovi 1000 korun. Wow. Míšo, zahoď vodu a dones mi pivo. Nebo počkat, co chlastáte. Máš doma Míšu? Jo. Tak ať ti přinese panáka a dáme, no. A čeho? Já nevím, já piju Malibu, protože jsem teplouš. Nice! Já mám taky rád Malibu. Míšo, přines panáka. O můj bože. Pojď, tudy ven, tudy ven! Tudy ven! Boj to! Bojuj! Ty jsi vůbec nespílal, Vojto. Hej. Vojto, víš, jak se střílí? Pavle, drž hubu, já jsem tam poremížil. Na ně kliknul pravým tlačítkem. Píču. Ty vole, to je fakt ale brutální copypasta, to co píše ten Killman. Co. To je fakt absolutně edgy jak prase. To ani nemůžeš říct na streamu, jo? No jako můžeš, ale je to fakt, ty vole, pěkně tvrdý. Já mám rád tvrdý. Jinak lidi, vyhypujte Sagekillera, vám za to dám. Cápek napsal. Kdybych si já tehda nechala fiknout vaječník, neřval by mi nad hlavou ten upocenej příživník. Cože? Ty píčo. Tak to je kurevský tvrdý. Ty vole, jako jo, no asi mě musí slyšet. Už na mě řvala dneska nedupu. To je tak edgy. To ani, to kdybych ti řekl, ty vole, a nebyli bysme kamarádi, tak už mám Twitch ban. Počkat, hold up. A tak kdo ví, že to je na mě. Jo no, pravda, tam není to zmíněné. To se Peťa nedozví. Opatrně no, kolem té hrany. Tady dávejte bacha na ten edge, ať se nepopálíte. Já jdu pro to Malibu. To má taky Malibu, no je to možný. To piči, jsem se plešil dobře, no. Pane Rom, čo, dík za dvě Ečka, děkuji.
Vojto, já tady mám na sípce všechno, 80% rum. Ježišmarja. Slivovicu. A my jsme prohráli, ty vole. Já, ne, počkat, jak můžeme prohrát. Protože já sice tady hraju jak bůh, ale prostě na team fighty to není, no. Museli bychom rád prostě kvalitních 5v5. No. OK, to musíme zahrát ještě jednu, ty vado. Já půjdu na svůj účet, kde mám čempy. Ale tak jdeš na jedno. Tohle byla sračka teda. No byla no, já musím potahat líp. Já jsem to posral s tou Kalou. Unfriending Caligos. Oni tu omezují jakoukoliv kreativitu. Oni tady omezují shitpost. Tyve, já bych nikdy v životě nečekal, že se dočkám dne, kdy Jimmy Sack je proti shitpostingu. On už je asi moc starý, ty vole. Už není děcko. No vypadá to tak, no. Too old, čede Pepe Hands. Je čas najít novýho moda. Je ono. Jimmy Sack to nezvládá, to už je moc i na něj. Počkej, hele, tak já dáme poslední a já se lognu. Vypni na chvíli stream, řekni so na E na Herdia dostane permu. Ty vole, jo no, kdybych teď úplně na férovku. Prostě rychle vypnul stream. Řekl prostě to slovo na N. Tak Herdin dostane permaban. A já při něj hoším dostanu tak já nevím, třeba týden. Tak to bys mohl i na svým streamu, no. No to jo, no, to už bych... Ale tak já když tě sjedu, ty vole, řeknu, tyjo, co seš to za rasistu, za sranýho, a prostě se o to distancu, co nejíc půjde, tak asi to nebude trestný, ne? A tím jsem nepřemýšlel. Takhle nefunguje čede, sorry, no, bohužel. Jo, no, to není, ty vole. Stačí mutnout mic na streamu, okej, okay, já mutnu mic na svým streamu, ale Pavel mě furt uslyší, takže mu vynadám. No ne, ne. Hej, tak máš ten panák? Jo, ten panák, moment. Naleju to. Tyve, to už je tak můj 10. dneska. Kde byl ten 9? To nechceš vědět, to jsem dal tyve ještě na tom botu. Výborně. Proč si slyším dvakrát? Jo, volko, zase. Tyvele, dvojitej Pavel Mikeš, kámo. Ty vole, já už to mám bordel, na jednom jsem Herdin Tron, na jednom jsem Dancing for Cash, na jednom jsem Francisa 2 a všechny tyhle účty vyexpila moje mámka. A radši prostě... budu mít pleš elegantní, než abych už nebyl relevantní. If you are 5-5-5. Tak jo, Sages, Shreddy. Já jsem nikdy nebyl relevantní. Sage, tady si už několikátý dneska na tebe. Děkuji ještě jednou moc za takový bomby, co jsi tady dneska nadropoval. Děkuji moc, jo. Pane. Taky moc děkuji, Sage, za tu tisícovku. Na tvé zdraví. A jo, ať se ti líbí moje skřeky, no. Ňam. Ok, ten panák byl velký moc. A Pavle, ale víš, že půlka toho od Sage je pro mě, takže očekávám dono. Jo, jo. Ti zase dám na nějaký kočky, ty vole. Abys to za mě jo, poslal jo, na charitu. Artix ti zase, zase přechlastá. Přechlastá. No. Prostě Pavel, musím teďko šetřit, co kdybych dostal měsíční ban. Hele, Vojto, Artix ty to se máš... najednou objeví. Vojto, nechceš přijet do Nestu? Po víkendu? Co to kurva tam bude je? Mít klastačku, vlastně. Ty vole, tenhle víkend má kámoš tyhle party, takže jsem u něj na grilovačce s Radovanem. A v pátek je u mě Radovan. Takže já v pátek se ožeru s Radovanem. V sobotu půjdu okay. Na party, to bude day off. No ty vole, no. Já jsem si vlastně vzpomněl, že máme nějakou chlastací akci, že nás pozvalo MSI a prostě celý víkend chlastání s Artixem, Vedrým Baxem. S Baxem, jo? Bax bude chlastat. No bude ještě natáčet, no.
jel pod podmínkou, že mu tam uděláme místo na natáčení. Já si říkám, no. Ty vole. Já jsem slyšel Melichara, který byl s Baxem v G2A aréně, myslím v Polsku. A to jako, nedokážu si představit, že by pil, ty. Z toho, co říkal, hey. On docela jede ty omamný látky, ty. Lagardox, děkuji za suba, vítej. No já si dokážu představit, že jako ty je, že... Jako samozřejmě to nemá být žádná urážka nebo něco, jenom prostě jako... Bych si dokázal představit, že trošku snížku. Ne, snížek ne, ježišmarja. Ježiš Pavle, já si dělám srandu. A jako na těch videách to vypadá, viď? Co víš, třeba tam má nějakou skrytou skrýš. Takže zdravím všechny! To je kokot. Do prdele. Co mu zajebalo tomu Pavlovi? Ty vole. Ty vole, to u nás na streamu... Kurva moje, abych měl taky někoho piknout. Vezmu znova Tristanu. Kde je Tristana? Tady je. Ty vole, to u nás na streamu, to je spíš takový ve stylu, jakože... To není multipla, já neřídím multiplu. Fuck. Co to do píče je v tom chatu, co se za ty copypasty? Lepší penis hubě míti, nežli hrdinovým fanouškem býti. Wow, to je, gratuluju, nový dno. Mr. Pugy za diamanty zpráva, lepší nemít vlasy, než urážet jiné rasy. Aha. To je firemní vozidlo. Čere. Můžu dostat, to je firemní vozidlo Rage Face copypastu, prostě čere, to není multipla, to je moje firemní vozidlo. To je odkáč. To říkal Radovan, když jsme z něj dělali prdel, že řídí prostě multiplu, tak on, to není multipla, to je firemní vozidlo. Já si pamatuju, já jsem měl CDčko od multiply, já jsem měl takovou tu hru. No. To znáš? Ne. To byla prostě reklamní hra, ty, aby jsi mohl někdy zkusit asi. Reklamní hra multiply? No. To si děláš prdel, hej, to mi pošli a já to na férovku nainstaluju Radovanovi. Ale nebude nic tušit, až přijde, tak mu to pustím jako gameplay. Já mám někde CDčko, ale ty vole... On mě to ani nechce nic jako vygooglit, ty vole. Jo, aha, napsal Fita. Fita multipla, ne, stejně. Fita multipla. Diabla Fita. Tak Reus mi dal permu za to, že jsem dal spojení. Tyhle, to jsem nedal já. Já nedávám permy. Teda, no, dobře dal, no. Lepší chlastat s Herdinem, než být český Eminem. Já jsem český Eminem. Ale Eminem nemá plešku. Pavle, drž hubu. No a krepuje žouře, no. Který mod dává 10 minut za copypastu? Ne, asi člověk, který mod? Zmrdus? A hry je Čech, snad nebude jak ten Kletanami před minulou hru, ježišmada. Jsem hrál proti dvěma Slovákům a byli ze mě na držení, ty vole. Show yourself. Hej, já to prostě nejde vygooglit, ta hra neexistuje. Já to budu muset někdy vylovit všechny záznamy. Já to budu muset vylovit z toho CDčka asi. Rozhodně no.
Dobrý, pouštím plebs, čere, žádný vole cenzury tady na mém chatu, okej. Okay. Co to vidím za fed? Tyve, to byl sprej do nosu. Lagard, tak si děkuji za 30 korun. Hele, hodíme ti tam Pink Cloud. Lepší míš, jo. Hidary 42, 52 měsíců, ty vole. Koko, ty jsi normálně prehistorik. Tak to pak jo. Tak já se trošičku napiju teda. Trošinku. Jo, Radovan. Trošinku, děkuji ti za reset. Hidary, vítej zpátky. Radovan říkal, kdybych jezdil v multiple, tak by mi za to museli platit. A já na to. Ale ti za to platí, když tím jezdíš, to jezdíš do práce. Ten byl tak triggered. Jsem ho viděl triggered, je no má Radovana. Jsem viděl víc nasranýho, než s tou multiplou. Jenom když zjistil, že někdo reuploadnul náš stream na Pornhub, tyvo. Ježišmarja, proč mu to vadilo? On přišel a... Kámo, já prostě nebudu na Pornhubu. Prostě co, kdyby se na to podívala moje osmiletá sestra? A já říkám, ty vole, a jako nezajímalo by tě spíš, co dělá tvoje osmiletá sestra na Pornhubu víc? A on, to je úplně jedno, může se to stát? A já prostě, co? What the fuck? Já myslím, že kdyby jeho sestra byla na Pornhubu, tak ty vole, nějaký Radovan nezajímá. Někdy prostě Radovanová logika je absolutně bezchybná, kámo. Byl tak trigger, až mu z toho stály bradavky. Jo, to je pravda, Radovan, když přijde v tom tmavě zeleným triku, tak mu tak jsou vždycky vidět ty stojatý bradavky, ty vole. To je z toho alkoholu. Multipla Spy, myslím si to jmenoval, to byl jako špioní. Kde je muzika? Jo, sorry, já nepouštím žádnou hudbu, pre. Jste jí tak moc smáli. Jo, multi-spy. Multi-spy. Byl to nějací špioni. Pavle, já už na tu hru nevidím pořádně, kurva, musíte tahat. Proč mám mal zahraná botu jako supporta? Já tady mám Munda, no. Oblíbený album Slipknot? Tyvo je úplně první. No prostě self-titled, Slipknot. Before I forget je kolikátý? To je trojka, bych řekl. Aha. Já na ně přišel z Guitar Hero, protože tam měli ten Before I forget a mě strašně... Dobrou noc přejem. Měj se, Seiji. Díky moc, Seiji, ještě jednou za ty dnešní úplný bomby, co jsi tady sejmu. Děkuju moc, pane. Vážím si toho, děkuju moc. Ježíš, ten je taky sevič, děkuji za 30 korun, Pepe de Chef. Lepší herďa býti, nežli jen základku míči. Hele jo, moc mě neser a příště mi toho burgera opeč pořádně. To číze. Ty, ale ten smík byl hodně transparentní. To byl pořádný boyish giggles. Náhodou, tyjo, jsem byl teďko asi měsíc zpátky, tyjo, v Mekáči. A objednávku tam přijímal jeden ten, můj divák. Tak... To je běžný. To já jsem měl... To stalo poprvý, tyjo. Tak ty nechodíš tolik mezi lidi, no. Upsí. No každopádně já jsem taky byl v drive-thru. 2 týdny zpátky v Mekáči a Tejpek, ty vole, prostě uvíde, herdy, nemůžu se s tebou vyfotit. A říkám, jo, se vyklonil z toho okna a dali jsme si selfie. Ale se tebou mi nedali, čuráci. Wow, Pavle, takže ty máš, ty vole, 100k měsíčně. A ještě tady budeš, ty vole, žebrat slevu. Peněz není nikdy dost.
Krajles, tyve, když jsme hráli ten Bioshock, tak Krajles ve 3 ráno na tebe práskal, tyve, tvoje příjmy normálně, všem nám wow. Líknu. Další penízky. Lagardox je sedě od začátku, Monka S. Se bojím, tyjo. Jakože do píči, Fiddlesticksy. Děkuji moc za 200 korun, Lagardox, ještě jednou. Kamo, to co je ten Fiddlesticks? To je strašák. Wow. Musím mít back, tyjo. To je strašná píča. Se čurák, on radši jde pod turetu. Než aby ty vole... To fa... Ježiš, já jsem myslel, že mi někdo hackuje ve Welcome to the Game. A on to byl jenom ty vole novej sub. Ty máš zvuky nějaký z toho? Jo, já jsem si dal ten alert, jak se ta lepka směje, když ti hackuje, co jsi dal jako novej sub. Tak to je jumpscare docela. Díky pane Mezek za... novýho suba, víte tady, děkuju za podporu. Kolik je lidí ještě hackování. Na streamu čere? 1200? Přece jenom hrajem blokovo jedna ráno. 2200? Zajebalo vám, či ne? Protože tady 2k lidí furt. Vy si jako užíváte tento content, jo? Nebo co jako? To jsou ti ode mě. Jo, jasně, Pavle, sní. Dvaká jsou v U-boti. Mhm. Píčo, to byl můj last hit. Vždycky ještě všichni slyšet, jak pomlouváš Pavla. Tyba, já ho nepomlouvám. On je mýmuje. Kdybych ho pomlouval, tak to musím dělat za zádama, či jde, okej? Okay? Jsem snad nějaká sketa. To se chytá jenom takový ty agr kids. Hej Vojto, tobě to nikdo... Co? Jo, takhle, Lagardox si to nechal pořádně, ty vole, jak jsi to říká. Tak rád ti to řeknu potom. Hele, tobě nikdo nesníčnul, co jdu dělat zítra. Já nevím, vole, mě to nikdo nesníčnul. Čede, co jde dělat Pavel zítra? Herdinu v čede? Sníčis? Co jde, kam jde Pavel zítra, že musí brzo stávat, či jde? Já to... No jdu přece za tou Milenkou. Ale píču. What the fuck? Já nevím, co jde dělat, kurva. Řekněte mi to. Ty jdeš zase na dětský tábor, Pavle? Možná. Možná. Jo, jdu na dětský tábor, ale jen jsem chtěl říct, že jsem tam potkal kluka s tím tričkem. No. Že taky sledují mladí. OK. Někteří. A ti pak tyhle přijdou na můj stream. Majnik Radovan, 46, no tak něco a řeknou. Dead streamer. Co napíšou? Dead streamer! Žádná reakce. Čere, víte co máte dělat, jestli je váš nejkradovan 47, tak do Herdinova chatu dead streamer, žádná reakce. Kecá jede na návštěvu k mámě, ty vole, to by musel jenom se běhnout schody, na to nemusí stávat, ty vole, brzo. Do prděle. Musím, než odjede do práce, že jo? Ne, ale chtěl jsem říct, že prostě nedostal reakci, tak tam na férovku pokud napsal, že jsem Force and dead, říkat. Ty vole, klap. Tak to je v píči.
paní Mikešová právě napsala do chatu copypastu. Kdybych jí strčil ze schodu, nedošlo by k porodu. Teďka se mi hoví podkroví, ke mne se chová jako ke sluhovi. Kámo, zajebalo masivně. Proč si někdo kvůli tomu dělal nick, ty vole, paní Mikešová? Když nevím, že jsi takový late game vybitej. Tak to mě poser, ty vole. Papa Mikeš je pod tím podepsaný. Do prdele. Nějaký jdeš tábor, to je dobrý, já to tady nebudu propagovat, za to mě neplatěj. A tak já končím, já už nemůžu ty vole tenhle stream. Takový skurvenej shitfest. Ty vole, dneska čere je úplně maximální haha mod. Je boha. Dobré, je to zatím 5-5, hej? Ty chceš Pavlu v chat víc než Pavel sám? Já vím, to je moje specialita. Pavel se stará o to, aby jsme prohráli další yellow. Jasně. Tak mě to vyští tu kejvu pořádně, pojď do mě. Já nemůžu číst svůj chat, když mu furt tají mele Vojta. Víš, proč mají homosexuálové? Já nemůžu číst, protože tady Vojta mluví. No teď říkám, ty vole! Pavle, proč máš na Discordu mimochodem ten obrázek žída, který ti smazal? Víš, proč mají homosexuálové tolik štěstí, protože se k tím štěstí bojí otočit zády. Aha. S tím naprosto nesouhlasím, ty seš homofob nějaký, jo? Co si říká Vojto, promiň, jsem četl svůj chat, protože mi na něm velice záleží. Vojto? Nic, já už jsem to zapomněl, sorry. To je kurva ta vejna. Další důvod, proč nečíst chat, když mluví Vojta. Nice. Square raid, chlapci. Co byste vzali ten square raid a poslali ho Pavlovi do chatu? Poslat trošku square boys. Baby Rage Club, jsem Pavel. Sage pošle Lito a najednou Pavlovi záleží na chatu. No, tak přesně. Jo, určitě, to je ono. Teď byl ten fiddlesticks, lol. Dalších 50 korun od Anonyma, děkuji. Proč dostává Pavel víc donatů než já teďko? Ty už jsi dostal všechno, nech mě taky něco. Já taky musím z něčeho žrát, máma mě už neplatí. Ty zase zavítáš do Prahy, Ty vole, do Prahy bych měl na donatu v IRL stream. Ježiši. Pavle, měli bychom na společnej IRL stream s donatem v Praze. Jeden den, byl bych tam já, byl bys tam ty a donato. Kde bychom Ježiš, IRL. To bude lepší než parkour starým. Líbí se mi, jak Agredus tady oceňuje moje kovy pasty, ale u něj mám ban. Ty vole, já ti ho nedal. Do píči, master kokot. Víš, do píči, mástre. Kunda bývá. Skvělý, no. Ježišmarja, to jsi nemusel dělat, ne? Sir, počkej, já ti dám unban. Počkej. Hele, Herdinu, včete, jestli má někdo z vás ban u mě, napište mi, já vám dám unban. Ježíš, to je debil. Tak, já jsem tvůj fanoušík, moment. Tak mě
Nech vyhrát do píče. Sir řekl to slovo. Jo, aha. Co to kurva? 666 korun? OK. Počkej, ono funguje si postiživo. A tak to asi nechám, až ty prachy fakt budu potřebovat. Pohodě, Lagardoxi, tak teda děkuji za 2x50. Sir řekl to slovo a do dneška si to pamatuju, brečel pak i u Pavla. Sir sire. Do, jaký sir sir? Cápek u tebe v chatu řekl to slovo. Já jsem mu dal ban a teďko brečí u tebe, že ho tady má. Jo, aha. Tak proč ho píše, ty vole, to je prostě... Já napsal to slovo, Jo, no. Zakryj lol chat, chat chce říct to slovo. Včera nikdo v chatu v lolku neřekne to slovo. I kdyby ho řekli, jak to bude cenzurovaný. My jsme v pohodě. Kámo, na tom botu to je jinak v prdeli, ale... Víš, že Herdin zakřičel jaj? No furt lepší než ta holka v tom obchodňáku, ty vole. Debil. To mi opět polil cringe. Hanis Chaos of Killer, děkuju moc za 666 korun, děkuju moc za 3 6. To říká, kdo mlíkeš dostává malé ty velké. Ano, přesně tak. Já velké. Do něj se vejdou, on už je roztáhlej. A Grelo bych klidně poslal své životní mění, jen abych probudila v Herdinovi feel, jak špatný streamer je, kapa. Jsou tak velký gachi bass club, chlapci. Čere, když teďko budu říkat nějaký teplý věci, jak by budete jako dát gachi bass club do chatu, jo? To se mi nějak nevzdá. A můžem to zkusit, no. Vole, Pavle, normálně. Abych ti poslal tu tvoji žížalku. Abych do tebe vniknul. No, no to je, jo, je. Já bych si tě pořádně přidržel. No jo. Já se bojím na to odpovědě podobným způsobem, ty vole. Action is coming. Tak, aby to se neřeklo. To slovo, ty vole, to už je jak v Harry Potterovi, ten jehož jméno se neříká, jako jo, no. A úplně stejně jak říkal iDubbbz, prostě tím, jak moc se to slovo řeší, tak se mu potom dává ta síla. Prostě, jo, to prostě... říkali ten zpěvák z toho This is America, tak ten řekl, víte jak vyřešíme problém s tím slovem nan? Necháme bílý, aby ho říkali. No, já si myslím, no. Protože já od té doby, co nesmím říkat na Twitchi, tak prostě, když to řekne někdo jiný, tak si řeknu to je. Tam je to působí úplně jinak, no. Na tom dětském táboře, když tam byla ta show na stage, tak tam Data řekl Free Scootovi takhle asi tak 6x po sobě a úplně... Jak to, že ještě není tam žížema, ty vole. No tak už byl u soudu a prohrál, že jo. Jo, ten Ikaro, že jo. No. Včera Datel to řekl. Ty vole, ten Nudo se regeneruje víc, než udávám damage. To se mi nelíbí. Kurva, proč jsem tam naběhl? Já musím vyřešit tu botlane. Tyhle, ten Master začíná být... Ty vole. OK, ten Master začíná být out of hand, jdu dolů. Pane Hanis, děkuju za ty 3 6 ještě jednou, děkuju moc, pane, za takovou pekelnou částku. Black Sapphire hodil 100, aby se neřeklo. Ne asi, abych nebrečel. Vojto, zavři už hubu. Hraj loko, tady máš kilo a drž píču. Roger, če ne. Lepší Pavla klátit, než pleší do stolu mlátit. Čká, stíhám ale obojí. To už je tam dlouho, jsem nečetl. Hele, ta vejna. Oh shit. To mám za triko a mám Viabu triko na sobě. Já mám triko s ostříkanýma holkama dneska speciálně. Pro vás, čili.
Nejhorší je, že ty vole, v tomhle triku s těma holkama se vždycky nejvíc vlastně potím jak prase, protože to je takový materiál umělej. On vlastně, Desmond, chtěl bych ti poslal jedno video, to aby vlastně by se ti mohlo líbit docela. Viděl jsi, jak to... Asmongold si dal dělo o stůl do čela? Neviděl, Jimmy Sáku, pošli mi odšel, děkuji. Do prdele. Koukej, Jaroslavis má narosky a hraje s náma. Normálně bychom mu měli nechat vyhrát. Kam ti mám poslat to video? Na Discord? Kurva, proč dáváte čere a já klap do čere? Jo, aha, no. To GTA, to triko, co máš na sobě, jsem nestahoval do GTA jako bundu. No brain champion. Don't even talk. Není co víc no brain, si master nebo Garen asi, no. Ty oni se chce spát, čere, ty vole, dneska to je zase stejný. Jo, poslední. Jsem dneska spal 4 hodiny, já jsem vůbec nemohl usnout a pak jsem musel, ty vole, jet do města. A je, už má zase, ty vole, outbreak. What the fuck? Mě dobře pokajtovala ta vejna. Ale mě to nezajímá. Jo, pojď. Pojď, mástře. Ježišmarja, tak pomůžete mi nebo ne? Ty vole. Pojď, to si to ty? Ano. Pěkně, nice boj, to, no ten heal, děkuju, jo. To jsem potřeboval. Sorry, tak já myslím, že dáme speedy, no. Jo, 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 chápu, chápu. Tak máme killy, tak. Dáme, dohráme tady tu hru, čili já jdu spát. Jsem jo, ale ještě se koukneš na jedno video, co ti pošlu. Okay. Myslím, že to bude, že se ti to bude líbit a čedu taky. Wow, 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 baka! Proč, protože tam zabudovaný to slovo? Ne, je to takový doky docela. Pane Herdin, sice robíš velké pokroky, ale Saba ti ani ti aj tak nedám. Tak třeba časem, no. A děkuju, to hodně znamená pro mě. Čili Frozy to chce napsat do chatu. Monka X. On už skoro má napsaný. Ale do pí... Ten master... Je, on nemá manu. Ty co volí SPD, půjdou všichni do nebe. Češko a Minglí. A oh, fuck, já znam. Zabubnuj mi prosím na plečku na dobrou noc. Plešku na dobrou noc. Ať nám takový bubnová, já ti zabubnu na prdelové. Počkat, to vyznělo trošku gačí, než jsem chtěl, no. Wow. Ta hry netrefí srdíčko, ani když je přímo přede mnou. Umři! No tak já jsem skončil, ale... Fuck! Jo, a ten master si vezme 950 goldů. Ten brzo za to nebude mít co koupit. Kurva, mám takovou strašnou chuť si zahrát Bioshock, jenže ty vole jako v půl druhý ráno, ty vole. Radši vyhulit slona, než bydlet ve 30 u mámy doma. Hele, už stačí, jo. To je tak kurevský špatný. Hlavně už to není originální vůbec. No to je prostě špatný, no. Novej sub, Jakub Okurek mi právě dropnul novýho suba, děkuji, Kubo. Vítej tady, pane Okurek, děkuji. Třeba bych si tak rád zahrál Bioshock 2, ale píčo, hrát to ve půl druhý. Zase baitnul, ne asi, já furt baitím ten Bioshock. Jsem dohrál tu jedničku, tyve, na dva streamy, jsem si tyve pořádně dal za zátah. Za
Vrstěte ho! Vole, fakt vám mě... Ruší mou flow! Ty vole, co to je ten Mundo? Já už se nedivím, proč je to v metě, už to hraje každej teďka. Kdo napíše slovo na N bez přerušení, dostane od Vojty free suba. Co? Ne, proč to čet? Koukni na tohle video, stejně si mrtvej. Asmongold smashes his head on his desk, Omega Lul. Koko, jaká rána. Ale dostal $2. Právně si máš ultimátku už. A nevím, no, čili za $2 bych se taky smešnul hlavou o stůl. Všichni správní Češi chlubí se svou pleší, emote plešatýho pána a vedle toho česká vlajka. Co ti jebe? Nebudu ti lhát, bylo to omylem, ten sub chtěl jsem ho dát až zítra. Jak můžeš dát omylem suba? Dám ti $3, když se zandáš jako von. Co ty jde za hype, ježišmarja. Já se nebudu mlátit takovou silu, já jsem opitej. Sebe poškozování pro peníze, to zní jak Jackass, tyvo. Nebo jak rychlý prachy. Co? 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 Já myslím ty s Petrem rychlým. Jaha, jo, dobrý, jak to jo. Tak to chápu. Tak si ho připomněl, jak jsem hrál tu jedničku. Jo no, Pavle. To bylo tak strašně bolestivý, jak jsi to hrál na first view. No tak úplně first to nebylo. No jasně, výhovorky prostě. Samozřejmě, že jsem hrál mafii. Takže odtud je ta hláška. Přátelství je sračka. No ty myslíš, jsem hrál na blind, no. Co se udělat? Co to toho barona? Možná jsem tam měl jít s váma. Ale máte těch 600 diamantů. Za ten donate. Moc jste ho teda nevyhypovali, ale tak... Epoušek hodil 200 bitů, že si mi za $2 praštíš hlavou o stůl. Je to pravda, no. Je to pravda. What the fuck? Action is coming. Weirdo del oh, shit, Pol, was Italian life in ne. Asfaghetto. What the fuck, ten je? Kurva, ten už je late game. Každopádně, chlapci. Nevidím. I can't see. Ti upadli v oči. Málem jsem usnul. Če, já jsem neusnul. Si myslíte, že jenom kvůli tomu, že už tady jsem dlouho, až dneska usnul? To je v prdeli ten master. Každopádně, vždycky když řekne každopádně, tak chce ukončit video nebo stream. Každopádně, čere. Tohle to bude všechno pro dnešní stream. What? Leavuju. Jsi poškodil hlavu, ještě můžeme vyhrát, no tak.
Plekovka 50 korun. Do píči, aha, to není 150. Teda to není 100, to není 50, to je 169. Kde žijí chudí Italové? Ve špaghetu. O můj bože. Wow, čili. To mám vyvinutý podmíněný reflex. Já vím, vždycky řeknu každopádně, dámy a pánové, jak si už myslíte, že končím video. Já vím, no, jak to funguje. Ale do píči. Dobrý, obíhám je. Obíhám je. Obíhám je! Už by bylo fakt dobrý toho Barona. Ve paní Mikešová dává ale absolutně savage shitposty do toho chatu. Paní Mikešová píše k Pavlovi. Když na hřišti před dětma dělal ze sebe debílka, řekl jsem si, on z toho vyroste, budu z něj mít právníka. Když se mě dnes známé ptají, cože to teď vlastně dělá, já se to snažím zamluvit, nevím, jak bych vám to vysvětlila. Ty slabiky nic moc. Jo, ale no, jinak tam nevychází, jo. Ten předchozí byl lepší a víc edgy. Jsem se málem pořezal o ten edge. On to vyžral. No mě jebne. To jsem přesně čekal. Ježiš, jste noobové. Ale kde jsi byl ty, když jsem ti to říkal? Já jsem šel pro Drakea, vojet, který jsem na rozdíl od vás ukořistil. A můj bože. Teda počkat, ne, to nebyl Drake. To byl Krab. I can't even smite, he fear me. You I can't smite. Ježišmarja, okolo mě to projel Master zrovna. Mám, jsem se setkal se smrtí. Master s Baron buffem. RIP. Plechovko, díky moc za těch 169. A Mety, díky za novýho suba. Vítej tady mezi námi. Wow, no. To co děláte? Zapte toho mástra! To je v prdeli, ty vole. O můj bože. Skáč pryč! Vřítí, ten master se prosím musí fokusnout. Co tam dělají zase ty force and bias u mě v chatu? What the fuck? Bias, force and bias. Tohle je nekonečný. Vývon Zulul. To ještě bude trvat. Kurva, co se Stigl fix. Hovno, čere, bajs nepřevezmu můj chat. Forsen v roce 2018, Omega Lul. Čere. What? U Herdinově streamu. Treštoukujou Forsena, čere. Já se ho zříkám. To není moje. To není moje! To je náhodnej kolem jdoucí, on si asi myslí, že to jako je pořád ten Hearthstone player. No. O můj bože, to je... Já nevím, co ten Jarvan... Tam nemůžeme jít. Lepší bydle v Třebíči, než kdy muset nosit paruku na palici. To nevychází. Čere, jsou tu nějací namrz? Doktor,
Do prdele. Kurva, to se neví, než tebe. Hruza, Pavle. Já nevím, co víc mám udělat, Vojto. Je to v píči. No, je čas jít spínkat, Vojto, já jsem si počkej, ještě jsem ti neposlal to video. Povídej. Počkej, já než ho vyštrachám, ale jo, tady. Kopírovat